večer, já bych vás tady ráda přivítala. Máme všichni strašnou radost, že jste tady v takovém počtu, což je úplně skvělý, takže moc děkujeme. Tato dnešní událost byla zorganizovaná sdružením, které teďka nově vzniklo, jmenuje se, snad se to tady za náma, Studentské hnutí za solidaritu. Je to vlastně takový subjekt, který byl nebo taková iniciativa, která se sformovala mezi studenty, kteří mají potřebu nějakým způsobem se zapojit vlastní pomocí do pomoci uprchlíkům. A co by mělo být hlavním účelem té iniciativy je, aby jsme spojovali lidi, kteří už pomáhají, aby o sobě, že je strašná spousta lidí, kteří pomáhají jednotlivě a třeba o té své práci nevědí. Když se s tím spojíme, tak by ta práce mohla být efektivnější. A dalším naším nebo cílem toho hnutí je tu pomoc pojmout, pojmout z takového studentského hlediska a zapojit do toho, co vlastně se snažíme na univerzitě získat, a to jsou znalosti. Když bychom chtěli organizovat různé přednášky, kde bychom využili lidí, kteří byli sami pomoci na Balkáně a mají nějaké osobní zkušenosti z uprchlíky, aby udělali své vlastní příběhy, a to bychom chtěli doplnit různý vklady různá témata, ať je to náboženství, historie a podobně. Nicméně nejdůležitější věc je dneska, že nám jsou přišla taková spousta skvělých hostů, takže mi moc děkujeme, že si na nás udělali čas, tak já bych je ráda první představila. Za diakonii tady máme Angelinu, za iniciativu Hlavák, tady máme Marku Harasimovič, dobrý vítáme, za člověka v písni Ondřeje Provazníka. Jo, pardon, tak já jsem se přepsala, to mě mrzí. Potom za Charitu Kláru Boumovou, dobrý den, správně. Za kliniku Tadeáše Poláka a tamhle, jo, vlastně ještě neposlední, se nám to tam šíří za rok, protože máme málo místa. Za jak to řeknu správně, Injusticia, přesně tak. Terezu Fajnhamovou a tamhle dole, přesně tak, Kirila Christova za správu detenčních center. Takže každý, a vlastně ten dnešní večer má být o tom, že každý z našich hostů nám tady stručně, bohužel to musí být stručně, protože v 9 nás tady zamknou a že do té doby musíme být hotoví, poví o způsobu, jakým může člověk, který chce uprchlíkům pomoct, tak jaké jsou konkrétní způsoby. Začnu teda neočekávaně já, protože zástupce OPU se nám bohužel nemohl představit. Báru Kousavou škola Křipka, tudíž mě poprosila, abych vám tady vymítila. Kdyby se někdo chtěl zapojit do iniciativy Organizace pro pomoc uprchlíkům, tak to oni dělají, je, že oni vyjíždějí do detenčního centra Bělé a také mají takové programy, že člověk může vlastně vzít na starost uprchlíky, kteří už jsou v Čechách a může se s nimi scházet a pomáhat jim integraci, doučovat je, starat se jim o děti, co je vlastně potřeba. Kdyby měl o to vlastně někdo zájem, tak se máte ozvat na, a to pak někam napíšu, ale bára.kosalová@opu.cz. A takže kdyby někdo tady chtěl mít svýho uprchlíka, starat se o něj, nebo jestli rezidenční center, tak se můžete ozvat tam. A teď musíme s našimi hostama, začneme tamhle od toho kraje Terezou Fajnhamovou, která vám všechno poví. Tak, díky moc za slovo. Přeji vám pěkný večer. Já jsem úplně hrozně překvapená, že vás tady tolik, to jsem ani nečekala. Naše organizace je vždycky trochu opomíná, když se řeší třeba cizinci, je to z pochopitelných důvodů, my pomáháme obětem násilí z nenávisti. To znamená, nepracujeme s cizinci podobně jako třeba OPU nebo s integrací a migrací, neřešíme úplně všechny ty potíže. Slyšíte mě dobře tam vzadu? Ale pomáháme až lidem, kteří se stanou terčem nějakého napadení, ať už fyzického, nebo řešíme třeba i případy šikany kvůli svému původu, kvůli své víře, kvůli svému politickému přesvědčení. Už je celkem jedno, jaká to je charakteristika, vždy jde o to, že to je součást jejich identity a kvůli tomu se stanou terčem nějakého násilného projevu. Nabízíme bezplatně právní poradenství, sociální poradenství a potom případně, pokud je to potřeba, i právní zastoupení před soudem. Takže to je asi našim aktivitám a službám, které nabízíme
klientům. Já pracuji v organizaci jako terénní sociální pracovnice právě v cizineckých komunitách, takže teď se snažím monitorovat ten terén a pronikat do těch cizineckých komunit. A pracuji tam poměrně krátce, necelé 2 měsíce a už mám jako hodně klientů, kteří se stávají opravdu terčem toho násilí z nenávisti a až mě ta brutalita někdy zaráží. Takže i v souvislosti s tou aktuální situací, s tím, jak je to v médiích prezentováno, to asi všichni tušíte, o co jde, protože o tom debatujete určitě na mnohých kurzech a tak. Takže kvůli tomu máme řadu klientů právě mezi cizinci. A v poslední době se na nás obrací ale také aktivisté. To jsou většinou Češi, kteří například potřebují nebo chtějí podat trestní oznámení, neví úplně jak na to, nebo se stanou terčem nějaké kyberšikany, řeší třeba na Facebooku to, že na ně někdo verbálně útočí, zapíše na seznam na white media a podobně. A pak se někde objevuje jejich adresa, telefonní číslo a oni úplně neví, jak si s takovou situací poradit, protože přeci nedělají nic špatného a najednou se to takhle proti ním otočí. Takže i těm poskytujeme samozřejmě veškeré naše služby, takže to cítí vlastně i na vás. A co se týče těch dobrovolnických aktivit, které poptáváme, tak v podstatě úplně vlastně cokoliv. Jsme rádi úplně za jakoukoliv pomoc, hlavně k nám chodí stážisti z právnické fakulty, nevím, jestli tady zrovna je někdo z právnické fakulty, ale rozhodně u nás co dělat, nebudete jenom vařit kafe. A taky u nás ty stáže nejsou koncipovány, takže si někdo odchodí 40 hodin a my mu to podepíšeme a tak, ale chceme, aby strávil minimálně 8 hodin týdně u nás v organizaci, takže je to trošku intenzivnější. To se týká samozřejmě těch stáží. Dobrovolnické aktivity, tam je to úplně tak, jak můžete, to si můžete nabídnout ten čas, tak za to jsme rádi. A určitě se nám hodí právníci, sociální pracovníci, studenti nejrůznějších jazyků, arabisté, třeba orientalisté, tak budeme rádi za to, když s námi budou spolupracovat, protože připravujeme řadu informačních materiálů, mimo jiné děláme i školení pro policisty, sociální pracovníky a tak. A v souvislosti s tou uprchlickou krizí nebo s tím, s čím se teď tady potýkáme všichni, kvůli čemu jste tady taky, tak se snažíme taky pomáhat. My v rámci jednoho projektu pomáháme i lidem bez domova, protože ty jsou také terčem nějaké šikany, nenávisti a tak podobně. A máme třeba, spolupracujeme s organizací Jako doma, kde mají kuchařky bez domova, takže jsme přemýšleli nad tím, jak třeba my bychom naopak mohli pomoct nějakým jídlem, možná to teď cílí trošku na lidi z kliniky, kteří se starají o uprchlíky přímo na hlavním nádraží, takže my bychom mohli třeba zprostředkovat něco. A samozřejmě rádi přivítáme nějakou pomoc i z vaší strany, pokud byste nás chtěli zapojit do nějakých vašich studentských aktivit. My jako klinika jsme se dostali vlastně k tématu uprchlíků ne úplně náhodou, protože dlouhodobě se snažíme být v tom tématu nějak aktivní v teoretické rovině, ale prakticky jsme se zapojili tím, že jsme vyhlásili první nějakou sbírku oblečení, která měla pak mnohem větší jako důsledky a určitě jsme čekali. Byli jsme vlastně hodně zavoleni nějakou materiální pomocí pro uprchlíky a bylo to v době, kdy ta pomoc tady ještě nebyla úplně organizovaná, takže vlastně z ničeho jsme se stali nějakým centrem jako materiální pomoci. A to, co teď děláme, je vlastně to po těch 2 měsících, že dáváme lidem z transparentního účtu peníze na výjezdy, hlavně do Maďarska a Srbska. A zároveň hledáme teď třeba sklad, kde bychom ty věci mohli dlouhodobě třídit, protože jsme měli nějaké místa, nedaří se nám, nebo zkrátka ty naše prostory nejsou úplně vhodné na to skladování, takže chceme dlouhodobě vytvořit nějaké místo v Praze, kde by ty věci mohly vložit a my bychom je tam mohli posílat dál. Jak říkám, s uprchlíkama vlastně nepracujeme nějak systematicky, takže co já tady můžu vám jako nabídnout, abyste se zapojili, tak odejďte pomáhat a spojte se s náma, my vám dáme pár typů oblečení a dokud budeme mít peníze na tom transparentním účtu, tak vám můžeme dát na cestu a současně občas pomáhá, když to někdo přijde třídit s náma, protože toho oblečení je spousta, takže to je taková trošku malichernost, ale
I to nám dost pomůže. A cokoliv byste vlastně chtěli vědět nebo zeptat se, tak buď nás osobně tady ještě s Honzou z Mile kliniku, anebo nám napsat na mail nebo na Facebook. A možná to je všechno. Když někdo něco, tak se ptejte k tomu. Předám s tomu. Já na tomu vidění věcí, jak dlouho to vydání předvedení, na Facebooku chytám nějakou No, je to vlastně to, že to bylo vlastně hodně nouzový věcí, protože my jsme vlastně doteď nemáme ještě ten sklad najít. Takže jsme vždycky tak ze dne na den něco vyhlásili, když jsme viděli, že na tom skladu na nákladovém nádraží bude moc být, třeba jako zítra od 3 do 5, ale měli jsme hodně praktický klíče. Takže až bude třeba nějaký větší místo, až bude ten sklad, tak se tam bude dát třeba pravidelně nějaké no, určitě, když byste se zapisala k nějaký náš mailový, tak psát nějaký věc na náš Facebook nebo na náš e-mail, váš e-mail, tím stránce tam nějakou politickou skupinku, tady to píšem a snažíme se dávat dokupy a organizovat spotřebu. Jo, to je možná ještě jedna věc, kterou jsem zapomněl, že se tady vytvořila vlastně v rámci kliniky skupina, která bude jezdit pravidelně do Bělí a do dalších detenčních středisek, takže kdybyste se chtěli zapojit do téhle činnosti, tak určitě taky napište mail, nebo se nám to nám přijďte. Když do toho vstupujeme s takovou strašně rychlou praktickou, tady začal kolovat takový papír, který jsem si ještě uvědomila, že není moc dobře označený seznamem. Je to prostě papír, na který jsem si teda s těma kontaktama, kde by vás zajímalo, co se bude dál, nebo kdybyste se sami chtěli nějak zapojit, kdybyste chtěli něco konkrétně, tak můžete napsat nějakou poznámku, že tam můžete akorát napsat v knížce a váš kontakt, kdyby vás nadále zajímalo, co se bude Klára Bohová z Charitativka a na web je to charita.cz/migrace. A my teda s migrantovými uprchlíkama na našem území pracujeme od roku 1992. To dělám já, jsem 4 roky na pozici migrační koordinátorky. A my teď tam vlastně máme aktuálně, my za první pracujeme s uprchlíkama nebo respektive s žadatelema o azyl a s těma, kdo u nás azyl dostanou dlouhodobě. Pracujeme na integraci, konkrétně pokud máme skupinu vlastně prvních přesídlených Syřanů z Jordánska, kterých je zatím 16. Ještě přijdou 2 rodiny a v té době by mělo přijet další. Až 15 rodin letošního roku. A vlastně na pomoc vlastně lidem s integrací, tak hledáme dobrovolníky na dlouhodobou spolupráci, a to v rámci celé České republiky. Třeba dobře jako vymakaný dobrovolnický program má Charita Hradec Králové, nebo třeba diecézní Charita Brno, který s uprchlíkami pracují dlouhodobě. A tak to je ta jakoby dlouhodobá pomoc. Teď tam máme, pojedete na Českánce zase nahoru, tam je evidence nabízené pomoci pro uprchlíky. A to je přesně ta databáze na dlouhodobou pomoc, kde když si třeba rozkliknete dobrovolnickou činnost, tak se vám tam objeví prostě další nabídka, co konkrétně nabízíte, jestli to je něco jednorázového nebo spíš dlouhodobého, což preferujeme, a jestli blízké bydliště nebo jste ochotní dojíždět případně u vás nebo u studentů v rámci Prahy. Nicméně v rámci Prahy teď můžu říct, že máme spíš jako převis dobrovolníků, tam teď aktuálně někoho nehledáme na tu dlouhodobou pomoc. Ale výhledově třeba jo, protože vlastně jako v naší péči naší poradny pro střediska migrace a diecézní Charity Praha, tak je prostě spousta klientů, jsou nejenom z Sýrie, ale z Ukrajiny a z dalších států. Potom je tady vlastně ta krátkodobá pomoc, nebo spíš akutní humanitární pomoc. A tam teď vlastně to se dělí zase na dvě složky. Jedna je pomoc kterou zatím Charita jako taková rozjíždí, respektive funguje to třeba dobře v plzeňský diecézi, funguje to v olomoucký, brněnský a teď vlastně v Svišní Pod byli propouštění v pátek, tak tam jsme si nějak zapojili, ale
ale jinak to je spíš na těch neformálních skupinách dobrovolníků, z iniciativy Hledat. Takže do toho bych teď se nepouštila a tam jakoby my jako Charita dobrovolníky zatím nehledáme, ale hledáme je na výjezdy do zahraničí. Takže jste se mohla na velkou vrátit zpátky, na to hledáme dobrovolníky na konzultantů na Balkáně. Je to teda dost malým písmem, takže to asi nepřečtete, ale je tam v podstatě teď 6 termínů v tomhle a v příštím týdnu pro možný výjezdy na Balkán, konkrétně do Slovenska a na chorvatsko-srbskou hranici. Některé ty termíny už jsou obsazený, ale ono vlastně tím, že ta databáze je online, tak prostě se tam náš kolega Filip Habermann z Brna, který tohle má konkrétně na starosti, se vám ještě tak ozve. Tam je potřeba říct, že my vlastně ta pomoc, aby pro nás měla opravdu smysl, tak ten výjezd by měl být vícedenní na celý ten termín, který je tam uvedený, a takhle je to 4 až 5 dní. A všechny ty podmínky tam v tom jsou napsané, jak mě vám to sdělím, případně když se tam proklikáte tím webem, tak tam všechno najdete, co a jak je potřeba. A potom ještě poslední věc, co děláme, je, že my jezdíme dlouhodobě do Bělí jezový do detence, tam jezdí Pražská Charita, poskytovat sociální a právní poradenství, plus Charita Česká Liga tam vlastně poskytuje šední a teď konci jedná s diecézní Charitou Litoměřice o poskytování dobrovolnické pomoci, víkendové, volnočasové aktivity pro děti. Je to tak, že vlastně po 5 po sobě následujících víkendů by tam vyjela skupina vlastně opravdu by tom, kdo by se do toho chtěl přihlásit, tak k tomu zabere to hodně času. Není to prostě jeden výjezd jednorázově, ale teď konkrétně pro období od listopadu vlastně do půlky prosince, tak tam máme skupinu 5 dobrovolníků, z nichž jenom 2 jsou studenti, než jsou to všechno studenti nějak podzimí, jsem stále studentem tady na fakultě. Protože vlastně těch 5 víkendů po sobě by si ta skupina lidí měla připravit volnočasové aktivity pro děti, které jsou 5 jezový. A je to vlastně, teď máme od 6. listopadu do 13. prosince to obsazený a budeme hledat zase dál od ledna do února. Vím, že tam je zkouškový, takže je to trochu obtížný termín, ale kdybyste se někdo na to cítili, tak zase na našem webu to najdete, případně kontaktovat Veroniku Vedejovou z diecézní Charity Litoměřice, která tu skupinu organizuje. To je za mě asi zatím všechno. Kdybyste se mě na něco zeptali. Já bych se zeptala, když pomáháte s integrací přímo tady třeba v Praze nějakým tím lidem, co se přistěhují, tak je to, že člověk, který se třeba vezme na starost, tak jim pomáhá překlady různých dokumentů, nebo mohla byste mi dát ještě víc příkladů, co o to ne? Jo, není to určitě pomocná různě. My máme sociální pracovníky, plus máme tlumočníky. Samozřejmě dobrovolnické překlady, když byste měla nějaké znalosti nějakých orientálních jazyků, tak jsou skvělý. Jinak jako spolupracujeme normálně s tlumočníkama a překladatelema. Je to spousta věcí, když třeba děti jsou zapsané do školy, je potřeba jim potom pomáhat s doučováním, opakovat se s nimi úlohy, protože často je to tak, že ty děti se naučí česky během několika měsíců, ale rodičům to je výrazně pomalejc, protože prostě nejsou tak vystavení tomu prostředí, takže nemůžou těm dětem vůbec s těma úkolama pomáhat. Takže třeba právě konkrétně doučování, co se týče školních úloh, nebo doučování češtiny. Je to spousta různých jako způsobů doprovázení. Já si tady dovolím jednou vstupy. Než promluvíte vy, tak děláme takovou malou klíčku, že tady lidé z pomoci profesní.cz si přáli mluvit předtím, než bude mluvit někdo člověka v písmu, že to bude dávat smysl. Tak já když tak vás prosím o strpení a vás prosím. Dobrý den, slyšíte mě dobře? Byl tady někdo pomáhat v Srbsku? V Chorvatsku? V Maďarsku? Zatleskejte si lidi.
Tak, já bych vám chtěla představit iniciativu. My se nejmenujeme Pomoc pro uprchlíky, my se jmenujeme Pomáháme lidem na útěku. Jsme hodně volné seskupení, v tuhle chvíli asi 40 organizátorů, kteří se starají o výjezdy dobrovolníků na tuhle chvíli asi srbsko-chorvatské hranice do města Šid, nebo Babska, nebo Verkašovo, nás tam slyšeli. Já bych vám chtěla dneska říct 3 věci. Za první, proč tam jezdíme, za druhý, co tam děláme a za třetí, jak se můžete k nám přidat. Takže jezdíme tam proto, že momentální nastavení socioekonomický tady v Evropě, prostě státní správa, státní správa prostě nezvládá na tuhle krizi vůbec odpovědět v nějaký časové rovině, která by zabránila, aby ty lidi, kteří tam prochází, třeba neumřeli, nebo se jim něco nestalo zdravotně, nebo neumrzli. A zároveň i nevládní organizace, které by na tuhle krizi měly zareagovat, tak jejich protokoly neumožní, aby třeba vyjeli do 12 nebo 24 hodin od chvíle, kdy ta krize vypukne na nějakém místě. Takže my jsme se rozhodli, že budeme reagovat mnohem rychleji, než tyhle organizace jsou schopné, a v tuhle chvíli, když vidíme, že se někde třeba srocuje 2000 uprchlíků, tak jsme schopni do 24 hodin tam poslat pomoc. A co tam děláme? Většinou tam přijedeme a snažíme se rozdávat jídlo, pití, snažíme se je zahřát. Tak jinak, takhle to zkusíme, je to lepší? No. Snažíme se je zahřát, snažíme se jim poskytnout nějakou základní lékařskou pomoc, třeba obvázat rány na nohách. Dovezeme tam boty, většinou ti lidé tam chodí úplně bosí, což tohle počasí není úplně dobrý. Ale tohle asi tam dělám víc organizací, nicméně my se tam snažíme přidat jakousi hodnotu, že my se tam snažíme prostě ty lidi vítat v Evropě, snažíme se k ním chovat jako že jsou lidi, no? Že to nejsou uprchlíci nebo zvířata nebo nějaký podlidi, takže to tam děláme, to je asi nejvíc ta hodnota, kterou si jim snažíme přinést. Říkáme jim, kde jsou, oni často je tam dovezou autobusy, kdo ví odkud, a oni vůbec neví třeba, v jaké jsou zemi, nebo jak ještě musí jít daleko, nebo proč je třeba policajti mlátí, oni vůbec neví, že tam jsou třeba nelegálně. Takže to děláme, a pokud byste se k nám chtěli přidat, tak úplně nejrychlejší cesta je přes Facebook, že si najdete facebookovou skupinu Jedu pomáhat. Ano, to je ta první. A kliknete si na ten banner nahoře, na tu fotku. Klik, ne, na ten banner, na tu fotku. Přímo na tu fotku. Aha, prostě na to kliknete a tam budou základní informace dalších stránek, kde si můžete zjistit, kam jezdíme, kdy tam jezdíme, jestli má někdo místo volné v autě, kolik mě to bude stát, co si musím vzít sebou a další věci. A já bych teď dopředu pozvala Janka Kuňose, který nám ty dobrovolníky koordinuje přímo na místě, a on vám poví víc. Ahoj, hezký večer. Tak Petra to pomáhá z domu s 2 miminky a zase pomáhá na místě. Jsem ekolog a jsem člověk, který prošel mnoha akcema občanské neposlušnosti od listopadové revoluce až po dnes. Naposledy před touto akcí třeba při blokádě nezákonné kácení na Šumavě před 4 lety. A musím říct, že tahle akce naprosto mě nadchla tím, jakým způsobem se tam zmotňuje občanská společnost. Tam při této příležitosti, kdy selhávají státy,
kdy jako kapacita velkých organizací, jako je komisariát OSN pro uprchlíky, Červený kříž a podobně, kdy je velice limitovaná a vlastně ty organizace nejsou schopné v situaci adekvátně reagovat, tak v této chvíli přicházejí dobrovolníci a vyplňují tu mezeru, která vzniká v péči o uprchlíky a vyplňují fantastickým způsobem. Já jsem opravdu nadšený a takovou motivaci a zároveň takový výkon profesionálních dobrovolníků jsem za 25 let svého aktivismu neviděl. A já jsem začal v Reské, moje osobní příběh v Kostce, kdy jsem 3 dny stál na kolejích v té díře v plotě, která se postupně zužovala, kvůli ten dav proudil ze Srbska do Maďarska a kolem nás stavěla maďarská policie a voláci ten šílený plot. A tam jsem 3 dny stál tváří tvář uprchlíkům, kteří kolem mě proudili, tisíce, stovkám z nich jsem se díval do očí, vítal jsem je, dával jsem jim něco ze srdce, dával jsem jim informace, na které oni reagovali nesmírně vstřícně, protože jsem byl jediný, kdo jim dával nějaké informace. Kam jdou, co je čeká. Měl jsem arabsky napsané texty, mluvil jsem se spoustou z nich anglicky a zažil jsem si to tváří tvář 3 dny a to mě tak nabilo nějakým jako pocitem užitečnosti a smysluplnosti té práce, že potom, když jsem odjel na svoji další cestu do továrníku, což byla další přehrada na té řece uprchlíků, tak tam jsem byl v roli už koordinátora mezinárodního týmu česko-rakousko-německého a byl to úplně jiný způsob práce. Teďka jsem v roli jednoho z koordinátorů českého týmu, který už 5. týden pracuje na tom přechodu, o kterém mluvila Petra Babské-Berkasovou. A to místo se stalo nějakým ostrovem pozitivní deviace v Čechách, místem, kde Češi ukazují svoji tvář uprchlíkům naprosto jinak než těch 70% lidí u nás a než čeští politici. A ve dne v noci tam čeští dobrovolníci pracují non-stop. Jsme jediná neorganizace na místě, která non-stop tam pracuje. Když ostatní zavřou krámky, když OSN zavře krámek, Červený kříž zavře krámek, tak jsou to čeští dobrovolníci, kteří tam makají ve dne v noci a nasazují svoji kůži. A to včetně takových situací, jako nastala při mém posledním odjezdu v neděli a v pondělí minulý týden, kdy po zavření maďarské hranice se tam nakupilo několik tisíc uprchlíků a ještě navíc začalo pršet a vznikla tam úplně apokalyptická situace, kdy se tam lidi brodili po kolena v blátě, v bahně, v odpadcích a kdy vznikaly násilné konflikty mezi různýma částma uprchlické vlny, nejčastěji mezi Syřany a Afgánci. Takže jsme tam dělali peacemakery, vstupovali jsme do těch ohnisek těch konfliktů a vlastníma tělama jsme bránili nějakému šíření těchto nepokojů, které sice jsou maličký a zasáhnou 1 promile uprchlíků, ale jsou samozřejmě velice nebezpeční, kdy jsme bránili ušlapání těhotných žen, miminek vlastníma tělama. Takže i takovou práci tam dělají dobrovolníci, krom toho, že poskytují za normálních mírových podmínek standardních, poskytují oblečení, jídlo, pití. A to hlavní, co tam děláme za normálních mírových podmínek, je, že rozdělujeme tu uprchlickou řeku do skupinek velice něžným a organickým způsobem, do skupinek po 50 lidech, aby byly při sobě rodiny, aby byly při sobě širší rodiny, ty klany jejich. A potom je vlastně posouváme takhle do těch skupinách na chorvatskou stranu, kde odjíždějí do Chorvatska autobusy. A vlastně tenhle systém, kdy z prvotního před 5 týdny masy tisíců lidí, kteří se tam mačkali, až se máme ušlapali do toho systému, který je dneska organizovaně a jemně posouváme do Chorvatska, tak to tam vyvinuli čeští dobrovolníci. A chorvatská policie je z toho nadšená, protože tam děláme práci za ně. Na srbské straně není skoro nikdo. Srbsko naprosto ignorovalo až do minulého týdne svoji asistenci na tom místě. A nebýt českých dobrovolníků, tak by to místo úplně prostě se změnilo jako asi nějakou ještě děsivou, mnohem děsivější situaci, než jaká tam byla před týdnem. Tak přijďte, jestli máte. Jezdí tam pořád 30 až 50 lidí non-stop. Teď je jich tam prý dokonce 80, taky uprchlíků je tam asi 2x tolik, než jich tam bylo v těch nejhorších časech. Takže je otázka, na kolik se dá ještě vůbec zvládat při počtu 8 000 uprchlíků na místě, při počtu 80 dobrovolníků, na kolik se dá něco koordinovat, ale děláme, co umíme. Po tom minulém týdnu jsme získali velice jako ohromnou publicitu a pozitivní, takže se jako kredit dobrovolníků českých zvýšil ještě víc, než byl předtím.
tak jsme si troufli nějak víc a žádáme oficiální materiální pomoc vládu, vypadá to nadějně. A dostáváme ohromnou podporu od zahraničních organizací, od různých sponzorů, kteří tam jedou a když vidí ten fantastický český tým fungovat, máme vestičky Czech Team. A když vidí, jak fungujeme, tak se ptají, a co byste ještě potřebovali? A my řekneme, tak třeba světla, je tady blbý světlo, protože většinou uprchlíků přijíždí v noci. Tak řekneme světlo, oni nám za hodinu přivezou světla. Pak se ptají, co ještě chcete? A my řekneme, tak nám přivezte nákladák jídla, tak nám přivezou nákladák jídla. A takhle prostě vznikají semínka občanské společnosti a v tom bych vás chtěl povzbudit. Tady na půdě filozofické fakulty se to dělá obzvlášť krásně. Já si totiž myslím, že ten starý svět jako odchází, ty struktury se evidentně nejsou schopny odpovědět adekvátně na tyto situace, které dnešní svět přináší. Já jsem byl na jaře po zemětřesení v Nepálu, shodou okolností, pomáhal jsem tam s dobrovolníkama nepálskýma a mezinárodníma v těch postižených oblastech a byli to zase dobrovolníci, kteří to tam řešili. Byly to nepálské skupiny dobrovolníků za pomoci zahraničních dobrovolníků a nepálský stát naprosto kolabovaly mezinárodní organizace velké, jako Světová zdravotnická organizace a další. A fungovali dobrovolníci. Ačkoliv je to úplně jiná situace, politická, sociální, všechno je jinačí, tak zase fungovali dobrovolníci a o půl roku později jsem svědkem toho, že to též se děje v Evropě. Tak nad tím se zamysleme a buďme rádi, že se tu něco mění k lepšímu a že ačkoliv nevíme, co se samozřejmě s uprchlickou řekou stane v Evropě, jak budou schopni se integrovat, podle mě daleko větším nebezpečím, než přítomnost nějakých teroristů mezi nimi, je nebezpečí z rozdílu mezi jejich očekáváníma obrovskýma a s mezi možnostmi, které Evropa může nabídnout. Tak. To je zajímavý, ale já čas. Já jak se rozpovídáme? Ještě tam je dotaz. Když tak ještě zajímavé, to hodně zajímavé a to dá tam takový dotaz. Vlastně z toho, jak se vyprávět tady v českých cestách, tak z toho vyznělo, že vlastně Češi jsou jediní dobrovolníci, kteří tam pomáhají. Ne, já jsem říkal, že na začátku jsem byl v rakousko-česko-německém týmu, kde jsme byli tak na třetiny přibližně. A potom nějakou vývojem situace přirozeným se to stalo tak, že v tom Babské začalo si tolik Čechů, že prostě už tam jiní dobrovolníci nejezdí, nebo jenom jednotlivci jezdí kolem Švýcar, Švéd, tak se k nám přidá, ale velké skupiny dobrovolníků fungují na jiných místech, kde se ta uprchlická řeka dostaví, takže samozřejmě pracují, ale tohle místo nějak je český. Ale jezdí Češi do Prešova, jezdí Češi na jiné místa, jezdí prostě na slovinsko-chorvatskou hranici, kde jsou to 3 místa, kde to třeba pomáhá. Tak. Ale výkladní skříní českých dobrovolníků je Babské. Děkujeme. Tak já tak jenom krátce za člověka v písni. Vlastně lidem, kteří k nám přicházejí, pomáháme primárně vlastně v zemích, kde je ta krizová situace, to znamená Sýrii, v Afghánistánu, kde máme vlastně velké humanitární operace a trošku méně se zaměřujeme vlastně na ty cesty na Balkáně. Vlastně nejdřív jsme začali působit na makedonsko-českých hranicích v místě, který se jmenuje Evgelia, kde na začátku byla ta situace taky hodně taková divoká a živelná, prostě mezinárodní organizace vlastně nefungovaly, stát vůbec nepomáhal a bylo to zase všechno na dobrovolnících. Ta situace se trošku změnila, protože nějak makedonská vláda teda se skončila s tím, že tam bude tábor, a vlastně to funguje na pomoci těch mezinárodních organizací. Co my tam děláme, hlavně pomáháme s úplným odpadku, což na ostatní tam celkem funguje, ale vlastně problém byl, že tisíce lidí, kteří vlastně projdou, tam tak oni zůstávají odpadky, to město, který tam prostě má tak městské peníze, tím pádem se dezifikují ty stany a vzniká tam riziko emocí, není tam dostatek zákonů. Nicméně ta situace rozhodně není tak živelná jako v tom Babském, například na té slovenské hranici. A já vlastně můžu jenom potvrdit to, co tady říkal Zapomněl, že
to, co tam vlastně se děje pomocí uprchlíků, to tam vzniklo, tak je vlastně úplně unikátní a úžasný, takže bych to potvrdil, že to není jenom ten člověk, který se toho účastnil, ale vlastně i my zvenku jako humanitární organizace vidíme, že vlastně ta velice dobře organizovaná skupina dobrovolníků, která má svý koordinátory, která má prostě svůj kodex, která má prostě svoje pravidla, tak funguje leckdy o hodně líp, než prostě ty profesionální organizace, které mají prostě spoustu třeba byrokratických překážek, nebo nejsou tak flexibilní, nebo je prostě srbská vláda, srbský komisariát prostě vykáže, nepustí, když to ty dobrovolníci si dokážou najít to svoje místo. My teď vlastně tam na místě přímo v tom Babské, tak podporujeme jednu srbskou organizaci, která pomáhá uprchlíkům a vlastně snažíme se i poskytnout nějaký zázemí těm českým dobrovolníkům a dalším dobrovolníkům, kteří tam jezdí. Takže z mojí strany vlastně bych jenom to chtěl potvrdit a doporučit vám, abyste se, pokud máte zájem, prostě přidali tady v té skupině, vy třeba na pár dní nebo na delší dobu, třeba právě toho prostě. To je asi všechno. Díky a dále tady máte za iniciativu Pavla. Tak já vás ještě jednou zdravím. Já jsem tady za iniciativu, která se před celkem nedávnou dobou pojmenovala iniciativa Malák. A my jsme takovým specifickým postupením, asi i v rámci toho, co tady padalo v několika ohledech, jako za prvé vlastně vznikli jsme skutečně čerstvě, vznikli jsme skutečně jako čistě v návaznosti na tuto současnou situaci. Za druhé jsme ještě stále se nám to pořád navzdory tomu, že jsme se nutně museli trochu systematizovat a profesionalizovat, tak jsme stále jenom volně uskupením dobrovolníků, nejsme žádnou konkrétní organizaci a vlastně sdružujeme lidi úplně napříč nějakou organizační příslušností, světonázorem, zaměstnáním, zkušenostmi, zázemím a tak dále. A jinak děláme vlastně jádrem naší činnosti je něco, co se může na první pohled zdat asi hodně nenápadné ve srovnání s aktivitami někde přímo na chorvatských, maďarských, srbských hranicích. Ale zároveň je to určitě aktivita, která je potřeba a která je prospěšná, to je pomoc uprchlíkům na nádraží přímo tady v Praze. Tady bych vás ráda upozornila na to, že pokud chtěli byste něco dělat a nějakým způsobem se ostýháte třeba někam odjet na delší dobu, nebo nemáte čas, nebo si nejste jistí, jestli jste dostatečně vybavení, tak určitě jsme dobrá adresa, na kterou se můžete ozvat, pokud se nějakým způsobem chcete zapojit, protože jsme tady na místě a vlastně ten náš způsob činností je hodně specifický a v něčím by vlastně byl hodně jednoduchý na to samotné zapojení. Jsme vznikli začátkem září čistě jako živelná aktivita několika známých, kteří byli zvyklí tak nějak různě něco dělat. Vznikli jsme v návaznosti na zprávy o tom, že česká detenční zařízení budou propouštět větší skupiny uprchlíků ze Sýrie. Zároveň, pokud si pamatujete, byly to přesně ty dny nebo ty týdny, kde se konaly tyto události na nádraží Telefy v Budapešti. A naším primárním cílem bylo vlastně zahájit nějakou pomoc pro uprchlíky na hlavním nádraží v Praze. Původně jsme vůbec vlastně nevěděli, jak to tady bude vypadat, takže my jsme se tak jako tu aktivitu z začátku hodně uťukávali, z začátku jsme si mysleli, vlastně jsme nevěděli, jestli budeme jednat spíše s velkýma skupinama uprchlíků, nebo jestli se bude jednat spíše o jednotlivce. V konečném důsledku se ukázalo, že jsou to skutečně spíše jednotlivci, což neznamená, že jich je málo, protože už nemám v hlavě úplně přesnou statistiku, ale
počet lidí, kterým jsme nějakým způsobem pomohli, už se počítá ve stovkách a lidi se myslím nějakým 500, což je vlastně docela překvapivý, když člověk si to představí, když jako vlastně jako nemá ponětí jakoby moc jakoby o tom, jak to i tady v Česku vypadá, tak může tohle to překvapit. Původně jsme se snažili vlastně nějakým způsobem jako jenom vybavovat tyto lidi na cestu, poskytnout jim nějaké jídlo, pití, případně nějaké další rady. My jsme se zaměřili vlastně na lidi, kteří, je to zase takový trochu specifikum, kteří v České republice nechtějí zůstat. Jsou to zejména lidé, kteří byli propuštěni z českých detencí a směřují dál na západ, především do Německa. Po případě jsou to lidé, kteří Českem nějakým způsobem projíždí. V konečném důsledku vlastně ta naše aktivita hodně se soustředuje neúplně na tu materiální pomoc, ale spíše na takovou logistickou pomoc. My se snažíme být vlastně na hlavním nádraží po celou dobu jeho provozní doby, což je od rána víceméně do půlnoci. Momentálně už jsme se dopracovali i tohoto na nádraží a máme přímo nějaké organizační zázemí, kam si můžeme uskladnit věci a zároveň máme vlastně stánek v takovém tom foyer, kde jsou informační cedule. Předtím, když jsme to zázemí neměli, tak jsme tam také vždycky měli nějaký meeting point a byli jsme označeni nejdříve cedulkama s napisem Charita, posledně jsme je vyměnili za cedulky s napisem pomoc uprchlíkům v arabštině a v angličtině a v perštině. Momentálně vlastně zavadíme i vesty. A po tu dobu, co na nádraží jsme, tak snažíme se jednak reagovat na zprávy, které máme o tom většinou přes Červený kříž o nějakých jednotlivcích nebo skupinách, které směřují do Prahy, kteří byli v nějakém detenčním zařízení. A zároveň se snažíme tak nějak nádraží procházet a případně být k dispozici, pokud nás někdo osloví sám, což se stávalo zatím také docela často. To, co ty lidé děláme, tak je jednak to, že poměrně často, zejména ty, kteří jsou propuštěni z detencí, nejsou schopni se moc dobře nádraží zorientovat, často se tu nemají peníze nebo mají poměrně málo a my ve spolupráci s Červeným křížem jim můžeme současně koupit jízdenky do Německa, takže vlastně jednak jim pomáháme s tím nakupem jízdenek, případně jim je rovnou kupujeme, po případě jim vlastně pomáháme v základní orientaci, vysvětlujeme jim, jak se můžou do Německa dostat, snažíme se je doprovodit na vlak, případně řešíme veškeré možné další problémy. To je, pomáháme jim třeba skontaktovat příbuzné, které často jsou to lidé, kteří vlastně za někým, jako třeba v Německu jedou, někoho tam mají, ale často tím, že třeba pobývají měsíc, 2 měsíce v nějaké detenci v České republice, tak vlastně s těmi lidmi nemohli být v kontaktu. Pomáháme jim zároveň vlastně skontaktovat třeba rodinu i doma, aby jim mohli dát zprávu, že jsou v pořádku, že jedou dál. V případě, že jsou to lidé, které třeba potkáme nějak večer a potřebovali by tady v Praze nocleh, tak jim jsme schopni zařídit i nocleh. Máme databázi lidí, kteří poskytují ubytování, jsou to vlastně jak soukromé osoby, tak i nějaké komerční subjekty. A případně řešíme jako veškeré další problémy typu ztracený doklady, typu chybějící zimní bundy a tyto věci. Vlastně snažíme se být co nejvíce v tomhle ohledu flexibilní. Pokud byste se k nám chtěli připojit, tak my samozřejmě stále nabíráme nové lidí a nemusíte se, jo, to je
ten základní informační kanál, na který se můžete potom obrátit. My vlastně jako jsme založili tuto skupinu jednak jako skupinu, která nějakým způsobem propaguje na venek naši činnost, a druhá je to zachytní bod pro veškeré lidi, kteří by nějak chtěli se zapojit, chtěli pomoct. Nemusíte se bát, že napíšete nám, že byste chtěli přijít, tak hned jako budete jako vyslaní do terénu a nebudete si tam vidět rady. My právě tím, jak už těch dobrovolníků a zájemců o dobrovolnictví máme více, tak se snažíme průběžně zaškolovat a skutečně se jim co nejvíce věnovat, aby věděli vlastně do a co prostě dělají. Scháněme hlavně lidi skutečně, kteří by byli ochotní nám pomáhat v rámci těch služeb na nádraží. Jedna ta služba je tak různě, jako se snažíme jako měnit ten rozpis jako neúplně často, ale v návaznosti na to, jaká je momentální potřeba. Ta služba trvá 3 až 4 hodiny, takže já si myslím, že to není nějaký počet hodin, který by nebylo schopné nějak zvládnout párkrát za týden. Vlastně jakoby, je to takový jakoby, pak skutečně snadný způsob, jak nějakým způsobem pomoct. To je asi ten základní vlastně typ aktivity, kterou tak nějak poptáváme. To jsou přesně ty kolegové, kteří sami budou pracovat přímo na nádraží, ale zároveň budeme také rádi za ostatní nabídky pomoci, které třeba nemusí přímo spočívat v tom, že budete s námi trčet pod odjezdovou cedulí, ale byli bychom rádi vlastně i za lidi, kteří by byli třeba ochotní nám nějakým způsobem pomáhat v zázemí, třeba spravovat tam nějaký databáze kontaktů, případně pomáhat je vylepšovat. Případně pokud umíte jeden nějaký z klíčových jazyků, což současně jsou jako kromě arabštiny a perštiny, urdština, dalíština, hinština, bengalština, byli bychom také rádi. My nějaké překladatele a tlumočníky máme, ale určitě jich není nikdy dost. A zároveň poptáváme lidi, kteří budou třeba ochotní vlastně nám pomoct nějakým nárazovým způsobem. Ve chvíli, když třeba máme nějakou skupinku a je třeba ji odvést na ubytování, v případě jim zařídit nějaký oběd, tak jako lidi, kteří budou schopni nějakým způsobem takhle s námi kooperovat. Takže pokud byste se chtěli zapojit, tak můžete nám napsat na tuto skupinu. Kdyby se vám nikdo úplně hned neozval, tak se nebojte, my se snažíme skutečně ty nový kolegy uvádět do ty praxe tak, aby to bylo co největším přínosem jak pro nás, tak pro ně, takže je přijímáme v takových menších skupinkách. Pokud nemáte Facebook, tak můžete se zkusit třeba potom nějak ozvat mě, tady můžete dát na sebe kontakt, a vás potom propojím s kolegyní, která zaškoluje nové dobrovolníky. Takže to je asi zatím tak všechno. Tak pěkný večer ještě jednou. Jsem Želina Jana, pracuji v diakonii, mám na starosti primárně koordinaci dobrovolníků. Já bych asi na začátek, než se rozpovídal víc, chtěl, jestli bylo možné napsat ještě za to lomítko v tom adresáři uprchlíci. A tam v podstatě, když si to najdete sami, tak se vám tam zobrazí taky 4 okýnka a v podstatě veškeré informace najdete potom tam, jak už pomoci. Já bych tu pomoc diakonie rozdělil asi na 2 části, co se týká zahraniční a co se týká pomoci v České republice. Diakonie jako celek v podstatě řeknu z nějakých 98% pracuje v České republice a jenom velmi malá část se věnuje nějaké zahraniční v současné době rozvojové spolupráci, jsou tam i samozřejmě nějaké humanitární projekty. K tomu zahraničí další dobu spolupracujeme s partnerskými organizacemi, hlavně s německými, britskými. Máme kontakty na organizace v podstatě po celé Evropě, které jsou na místě v těch oblastech, odkud ty uprchlíci pocházejí, nebo případně odkud jdou. Takže my ve spolupráci právě s těmito organizacemi s nimi tam snažíme zajistit nějakou hlavně materiální pomoc, kterou potřebují primárně na tu cestu.
ale také třeba již 3 roky máme projekt v uprchlickém táboře v Jordánsku, kde vlastně dlouhodobě podporujeme rodiny a matky s dětmi. Takže i po téhle stránce tu pomoc organizujeme, akorát není to úplně něco velkého nebo závratného. Pokud byste chtěli pomoci v zahraničí, tak bych vás asi vyzval spíše, nebo můžu vám nabídnout za Diakony nějakou finanční sbírku, kterou jsme samozřejmě vyhlásili, a podle různých variabilních symbolů, které v té platbě uvedete, jsme schopni potom vlastně rozlišit, pro jakou tu oblast nebo případně jaký uprchlický tábor jste se tím darem rozhodli podpořit a tu pomoc budeme směřovat. Více bych se asi věnoval pomoci v České republice. My samozřejmě nějakým způsobem registrujeme čísla těch uprchlíků, to asi není potřeba moc rozebírat. Jsme taky, nebo jsme si vědomi toho, že naše republika je primárně tranzitní zemí, kde uprchlíci tolik neplánují zůstat. Nicméně jako Diakony vidíme velký potenciál v tom spolupracovat s těmi uprchlíky, které Česká republika ať už přijme, nebo kteří se tady rozhodnou zůstat dobrovolně. Takže v podstatě můžeme se opřít, to má Diakonie výhodu o poměrně širokou základnu evangelické církve, ať už se to jedná o prostory na nějaké nouzové ubytování těch uprchlíků, na sklad materiálu, ale taky o to, že je tam nějaká skupina lidí, kteří se prostě schází v nějaké podobě a dokážou nebo jsou otevřeni tomu přijmout 1-2 rodiny a nějak s nimi spolupracovat, začlenit je zkrátka do toho našeho života, do té české společnosti, protože ta mentalita nebo to kulturní zázemí těch lidí je samozřejmě úplně trochu odlišné. A proto vlastně ze strany Diakonie pro vás, pokud byste se chtěli nějak prakticky zapojit, nejenom finančně, tak by spíše počívala v tom, co vy osobně jste schopni ze svých znalostí, ze svých zkušeností nabídnout. Třeba aktuálně hledáme dobrovolníky, kteří jsou schopni překládat z arabštiny, z peštiny, aby mohli v případě nějaké situace jsme jim nějak zaangažovat, ale může to být taky jenom, že nepředpokládám, že třeba někdo z vás vlastní nějaký hotelek nebo penzion, kde by mohl ubytovat 2-3 rodiny, ale můžete třeba potom přihlásit, můžu vám dát kontakt, nebo ostatně na těch stránkách, které tam vidíte, najdete kontakty na kolegyni, která sbírá v podstatě pomoc nebo druhy pomoci od lidí, kteří se nabídnou. A když to bude to, že uprchlíky pozvete jenom na večeři, nebo jim ukážete nějaký jako okolí vašek, nebo pomůžete s úřadama. To jsou všechno vlastně starosti, které vy děláte automaticky, ale pro ty lidi to bude všechno nový. A vám to zabere třeba jedno odpoledne, nějaký krátkodobý úkol. Primárně pokud budete se prostě chtít dívat s nějakou rodinou, která tady potom bude bydlet natrvalo, tak můžete s ním navázat nějaké další vztahy. Takže tohle je spíše z naší strany jakoby pomoc, kterou my se snažíme teprve, nebo nesnažíme, ale kterou mapujeme, protože jsme si vědomi toho, že přes zimu asi ta uprchlická vlna trošku se zmírní, ale nikdo si moc asi nedokáže odhadnout, co bude s příchodem jara a léta příštího roku. Takže bychom na to rádi byli připraveni. Věřím, že to nejsme jenom jako my, ale všechny organizace. A jelikož mi vypršel čas, tak přetahuji to, co mi bylo učeno, tak pokud k tomu máte nějaké dotazy na moji osobu, budu tady samozřejmě ještě po skončení, si to už víc natahovat. Myslím, že jste slyšeli spoustu podnětů, takže se mě pak můžete zeptat, případně se najít diakonie.cz/uprchlíci a děkuji za pozornost. Děkuji za dobrý tip, co tady přijde. Tak já teďka jako posledního, ale rozhodně ne poslední řeč, poprosím Kryla, jestli vás si chcete tam vodu, no, nebo uslyšíte mě takhle, já jsem tak jako tady. Tak já se ještě jednou představím, já se jmenuji Kryl Kristof a jsem ideální mutant pro tuto schůzku, neboť jsem synem migranta. Zároveň jsem studentem zdejší fakulty a ještě k tomu navíc pracuji pro správu uprchlických zařízení. Na začátku musím poděkovat všem zástupcům neziskových organizací za jejich vynikající práci. Takže jménem mých kolegů vám tímto děkuji. A především musím jmenovat ještě Kliniku za jejich úžasnou flexibilitu a schopnost skvěle rychle reagovat. Takže máte velký dík. Takže Dětro, děkuji tímto a nějaké stůl. Už asi o správě uprchlických zařízení, já moc děkuji.
nebudu vám vykládat organizace, to si můžete přečíst právě na stránkách, které vidíte, spz.cz. Zmíním ještě na začátek, když ještě můžu stát trošku dolů. Nebo vlastně na to. Ještě trošku nahoru? Tam jako tak. Nebo tak, dobře, tak dobře. Tak, hele, super, tak ještě v tom pokračujte. Ještě. A, teď. Pošlete nám zprávu. Když tam kliknete na to zobrazit formulář, to nemusíte. To nedostane nikdo, žádná podatelna, to dostanu já do e-mailové schránky, takže když budete mít na nějaké další dotazy, můžete se na mě takhle obrátit přes ten webový formulář. A to je vlastně celé. Tam najdete veškeré informace o jednotlivých zařízeních, jak Česká spravuje, že máme pobytová střediska, přijímací střediska, že tedy ty cizince nezajišťujeme, ani neudělujeme azyl, to má na starosti buď policie nebo azylové migrační politiky. A možná na začátek ještě, co je to tady ještě nepadlo, zmíním to, že stále platí, že Česká republika je tranzitní země. V uprchlických táborech pro představu je momentálně ve všech přijímacích a pobytových a integračních střediscích něco kolem 300 lidí, kteří požádali o azyl nebo jsou již azylanté. Největší procento našich klientů, konkrétně necelých 500, myslím, že 450, nebo nějaká statistika, tak jsou cizinci zajištěni. To jsou ti, kteří, jak vidíte v médiích, že je třeba zajistit někde ve vlaku. Jak je vlastně jejich taky právní status. To jsou cizinci, kteří porušili vlastně zákony České republiky, policie je zadržela, někde na cestě, umístí je do detence, do zařízení pro zajištění cizinců a za pár dní je zase pustí, nebo týdny. Ta situace je samozřejmě blbá, ale bohužel ty zákon o pobytu cizinců a mezinárodní úmluvy, které Česká republika podepsala, jsou takové, jaké jsou a nemyslím si, že to má v dohledné době nějaké velké řešení. Existovaly by dvě řešení. Buď masově začít porušovat zákony, což se policii asi líbit nebude, anebo ty zákony změnit, což taky asi není úplně nejrychlejší proces. Ale věřím teda v nějakou rychlou domluvu a snad se ta situace zlepší. Takže to bylo k těm zajištěním. A teď už mám přejít vlastně k tomu, jak pomoci, kdybyste chtěli pomáhat lidem přímo, co jsou umístění v uprchlických táborech, respektive v zařízení pro zajištění cizinců. V České republice fungují momentálně 3, ve Vyšných Lhotách, Bělé Jezové a nově taky už 14 dnů v Drahonicích. Ve všech těchto táborech spolupracujeme s neziskovými organizacemi, s množstvím charit, s Adrou, s OPU. Takže nejlepší, nejrychlejší způsob je podívat se na jejich stránky, zjistit, jestli schání aktuálně dobrovolníky nebo mají nějaké svědky. Pokud nebudete vědět, která nezisková organizace působí v kterém středisku, stačí přes ten webový formulář napsat a já vám obratem odpovím. Další možností je s námi třeba pro nás pracovat, nebo pro některé z toho středisko, zvláště Bělá Jezová, který jste určitě slyšeli v médiích, trpí velkým nedostatkem zaměstnanců, a to dlouhodobě. Bělá Jezová je v regionu Mladé Boleslavy, kde je zaměstnanost poměrně vysoká, jsou tam vysoké platy a dlouhodobě nás trápí nedostatek sociálních pracovníků, pedagogů volného času, ale i dalších profesí. A scháníme také kolegy do Drahonic. Takže kdybyste to chtěli vyzkoušet tuto práci, jsou tam nabídky práce na našich stránkách, jsou tam aktuální inzeráty a pokud byste úplně vám ta práce neseděla, můžete si vyzkoušet v rámci studentských praxí navštívit uprchlický tábor. Máme tam taky takový formulář studentské praxe, na stránkách ho najdete. Do detencí asi teď se pokážu, že vás nepustíme, ta situace tady je taková docela nepěkná, co se týče počtu těch zaměstnanců, takže by asi o vás neměl kdo starat, ale v pobytových přijímacích střediscích, v integračních střediscích to problém určitě nebude. A pokud byste přímo chtěli pomoct nějakou materiální sbírkou, veškeré humanitární šatníky pro nás víceméně spravují Charity nebo Adra. Jediné, kde ještě nemáme smlouvu, myslím, že to bude dělat Charita Litoměřice, nebo Charita Most v Drahonicích, tak tam ještě šatník nefunguje, tam to děláme my sami jako zaměstnanci. A tam je potřeba ten šatník nějak vybavit ideálně na zimu, samozřejmě tam jsou ještě, jsem zapomněl zmínit, Drahonice jsou pouze muži a budou tam pouze muži, takže mužské oblečení na zimu, boty, máme tam možná na stránkách, takže zase svoje úplně jako tak tam jsem dneska dal zrovna ještě tak prostě pohybujte se. Ještě se pohybujte. Jiným směrem, ano. Tak je dál jiné. Tak, a tady je to tlačítko informace pro dárce. A tam jsou veškeré aktuální informace,
co bychom potřebovali pro klienty a zároveň jsou tam informace o neziskových organizacích, jaké mají třeba sbírky aktuálně vyvěšené, jsou ty informace ještě aktuální. Takže tak se dočtete veškerých věcech, které by klienti a zajištění cizinci momentálně potřebovali, nebo i tak, že tam jsou nějaký malý svý stojany a desky, aby se tam úplně nezbláznili. Neorganizujte žádné velké sbírky, protože ty věci budou končit v kanceláři a je pak tu baví odvážet do drahonic. Takže maximálně to, co se vyjde do Fávie. Jo, pak už to logisticky dost náročné, jim to vlastně předat, ale nemá smysl, abych měl kancelář zahlenou věcma, který nebudu moc distribuovat vlastně do těch středisek. Po případě, kdyby se měli cestu, ideální je se domluvit přes země nebo přímo do střediska, třeba nějakou materiální problém tady těch věcí, které jsou tam uvedeny, tak přímo do vás. Ale předpokládám, že jste asi všichni z Prahy, takže vás asi bude zajímat ta Praha, takže ty dostatečný důstojník to budu já. A pak, pokud se ty věci seberou, tak je povezu do Prahovic. Tak ano, já jsem něco zapomněl. A ještě spolupracujeme s Českým červeným křížem, který má smlouvu přímo tedy s ministerstvem. Ty pro nás dělají slušnou práci a jsem tak zatím funguje v Bílé Jezové, jsou ve Vyšších Lhotách a doufajíme, že i v programu něco tam bude fungovat. Ti cizinci, kteří jsou tedy zajištění, pak jsou tedy obráni o peníze, pokud nějaké mají, a jsou víceméně vypuštěni ven. Policie teda je to i poměrně zaslužné, vozí tedy na nádraží, nebo samozřejmě se myslí někdo, že ti lidé se vraceli zpátky do Maďarska, samozřejmě všichni putují do Rakouska nebo do Německa. A Český červený kříž má takovou jako speciální službu, že my jim zavoláme, nebo přijedou ty klienty třeba odvezou do Prahy, dají nějaký humanitární balíček, dají nějaké peníze na jízdenku, takže nějakým způsobem to funguje. Zatím to teda možná nefunguje pro Prahovice, kde to teda nějak zatím děláme na koleni, takže pokud by měl někdo takovouhle službu zájem dělat, může se obrátit na Červený kříž, na Pražský červený kříž, který tu slovu připravoval ten projekt celý a tímhle způsobem nějak participovat na tom, aby se ti klienti z detencí dostali na hlavách. Takže to asi tak všechno. Kdybyste měli jakýkoliv dotazy, moc rád odpovím, ale to se musím omluvit, protože za Prahou, takže zbytek problémů tady nebudu. Ale moc děkuji, že jste se dostali takto vědět počtu a že tak já zase tady, tak ještě předáte slovo. Tady se teďka slovo předává. Já bych ještě než tak učiním, tak bych tady moc ráda ještě jednou poděkovala všem řečníkům, protože jak tady pěkně mluvili a teď je vlastně prostor, jo. Všechno otevřené, kdyby někdo z vás chtěl ještě něco dodat, nebo kdyby někdo z vás měl dotaz, připomínku, komentář, možná něco teda včetně otevřu, tak připomenu pro některé lidi, kteří přišli později, tady kolují takové papíry, že jsou vlastně jaký kontaktlisty, kdyby si chtěli zůstat spojení se Studentským za solidaritu a vědět, co se bude dít dál a takové věci, nebo se no prostě zůstat v kontaktu, tak se tam můžete napsat. A teď už se ptejte na všechno, co vás napadá. Tak měl bychom jim mít možnost být jako dlouhodobě, takže ideálně několik měsíců aspoň. Bylo by super, když bylo na Žižkově, protože my to vlastně všechno děláme z kliniky, zároveň pobýváme vlastně celý dny, takže by nám hodně pomohlo, měl by být prostorný určitě a měli bychom k němu mít přístup jakoby celý den. S tím, že nám se lidi ty věci, že se to fakt jezdí vyzbrávat od rána do večera, nefakto, takže ideálně bychom měli klíče. Mě napadlo vlastně pro ty z vás, kteří byli pomáhat v zahraničí, tak teď ve středu na klinice od 6 bude nějaká možnost nějakého podporného sezení, přijdu tam lidi, kteří mají zkušenosti s nějakou psychoterapií, ale nechceme to takhle nazývat. Nějaké setkání s lidmi, kteří něco třeba na toho pomáhání zažili a nějak s tím jako pracují teď sami, tak tam bude možnost nějakého superového sezení a vyříkání si dělají věcí s lidmi, kteří to dělají v oboru ve středu do 6.
zajímá. Můžu třeba zdát o tématu, ale určitě. Lidi poznámky přírůst. Nebo nějaké vlastní návrhy. Já mám dotaz na Kajtu ohledně toho projektu práce s dětmi, pětitýdenního. Je někde možný získat informace u vás na stránkách, jak to bude koncipované a co to obnáší časově a tak? Časově to obnáší to, že tam vlastně vyjedete v pátek večer, vracíte se v neděli večer a nesmíte teda přímo v tom detenčním zařízení, ale vlastně poblíž je výjezdový ubytování a vlastně ta skupina, která tam jede, tak si od nějakou supervizí vlastně vytvoří program pro ty děti. My nejsme schopni předem říct, jak ten program má vypadat, protože osazenstvo věří se docela mění a jakoby máme třeba počty, statistik, kolik je tam lidí od 0, nebo dětí od 0 do 14 let a kolik jich je tam prostě starší, ale nevíme už jakoby to přesné složení, jestli tam budou děti spíš předškolní, mladšího školního věku nebo starší. Právě proto by ta skupina měla tady, jakože by se ty lidi tam neměli měnit, protože je předpoklad, že tam přijedete jeden víkend, tak v podstatě jako si tak jako trochu zmapujete terén, zjistíte, kdo tam je, jaké děti tam jsou, jestli je šance, že tam budou třeba za týden, jestli se domluvíte s těma rodičima, že by vám dovolili jít ven z toho areálu, protože děti tam oficiálně nejsou zajištěny. To ani podle českých zákonů nelze, oni tam jenom doprovází svoje rodiče. Jo, ale prostě pokud rodiči řeknou, že můžou jít ven, tak s nimi můžete udělat výlet třeba do zoo. Ale jinak prostě spíš se počítá s hrama vevnitř, jak v tom jakoby vnitřním prostoru, kde je ta herna, která je docela fajn. Nicméně, když tam teď bylo těch lidí opravdu moc, tak nebyla přístupná víc než hodinu denně. A jenom z některých těch jako baráků, vlastně z některých těch jako bunkových areálů už ne. Já nevím, jaká je tam ta situace teď, protože ta kapacita vělí byla asi 280 lidí a na konci srpna tak tam bylo až 700, což je jakoby limitní kapacita, která byla po zavedení těch nebo postavení těch buněk a potom, co se prostě spíš tělocvičně a tak. Ale teď vlastně tím, že se otevřely Vyšní Lhoty a následně Drahomice, tak myslím, že teď tam není ani 300 lidí. Že si ta situace tam je lepší, protože kdo odešel. A znáte počty dětí, se kterým jste pracoval? Přímo na stránkách to je. No, tak když se koukáte na holou statistiky, statistiky. Tady jsou statistiky jako asi 6 roka. Ne, tak to je ne, to jsou statistiky, tak to bude asi ne, já jsem na to koukala, ale nepamatuju si to číslo z hlavy, ale myslím si, že to je do 100 dětí, jako 0 až 14 let. Teď aktuálně, byl tam myslím stavky 22. října. To jsou úplně jiné stránky, myslím, že to je asi v úvodu. Jakoby tyhle statistiky jsou počty za rok 2014, jsou starý. Data o našich klientech, to bude ono, statistiky ubytovaných klientů, oranžový boxík na plevo. Jo. Tady vidíme, že dětí je 49 a od 0 až 14 a 15 až 17 je 19. To je stav k 22. říjnu a týká se to jenom věří, protože ani v Vyšných Lhotách, ani v Drahonicích děti nejsou. No, ale jako kolik je tam, nevím, a kolik tam bude ten víkend, kdy tam pojedeme, to vůbec záleží opravdu na tom, kolik jich zadržejí cestu. Takže případně kontakt na vás, na stránky. Ano, je to všechno vlastně vlastně tuhletu dobrovolnickou pomoc řeší Veronika Vedejová z diecézní Charity Litoměřice. Na těch našich stránkách, tak když kontaktujete mě, tak já vám ten odkaz na ní pošlu, ale jinak, když tak by se přímo dalo do mailu, který je dobrovolnici@dukl.com, jako diecézní Charita Litoměřice. .cz poslat vlastně nabídku vaší plus životopis ideálně, aby věděla, jaký máte zkušenost, čím se to dělá. To je tam jakoby klíčový jeden světový jazyk, není potřeba orientální jazyk, předpokládáme, že prostě spousta věcí se dá dělat promluvou rukama nohama. Já jsem se ještě chtěla zeptat, tu stejnou věc vlastně
skauti. Já jsem se chtěla zeptat, jestli o tom vůbec víte, nebo jestli spolu nějak už spolupracujete, nebo jestli vůbec. Tak nevím, já jakoby nás oslovila přímo správa uprchlických zařízení, a protože jakoby tam poskytujeme nějaký služby a potom poskytovali i tenhle typ služeb. Pokud skauti se chystají něco takového taky dělat, tak je to skvělý a jestli budou chtít s námi spolupracovat, jestli se nějak domluvíme, tak proč ne, můžeme se to nějak střídat nebo se jenom jestli ta spolupráce už třeba nějaký neběží, nebo jestli po sobě třeba navzájem. Jsme byli na přednášce ve Skautském institutu právě, kde vlastně byli zástupci různých dobrovolnických iniciativ. To asi bude jak to jednání nakonec dopadlo, tak je možný, že něco rozlučují vlastně nevím. Nevíš, jak to dopadlo se Skautama? Já to teda jako trochu vím, já jsem to tam na té přednášce taky byla, nebo jsem byla možná o trochu jiný, kde termojník vlastně, který jedná, tak říkal, že je to schválený. Že by tam opravdu oficiálně to odplatí, že by tam měli jezdit, ale to já tady... A kdy tam jezdíš? To nevím. To bylo teprve schválený, jakože tam budou moc jezdit, ale... Ale jako sportní rozhodně jsou s náma spolupraců, takže jsem jako jo, nejspíš mi jde o to, jestli se dohodli se Suskou, konkrétně s Andrášem, s panem ředitelem Sběrní, jo? Jako ale jako myslím si, že oni ví o tom, oni jako se dělali, ne, teprve oni ví o tom, co děláme vy a myslím si, že se s vámi rozvoje. Ještě napadla jedna věc, kdybyste znali někoho, nějakého cizince, který žije v Čechách, tak vlastně minulýho týdne máme dobré kurzy češtiny pro cizince zadarmo na klinice a jsou v pondělí v 7 a ve čtvrtek v 7. Takže tady pro jednak v pondělí jsou ty kurzy pro lidi ze základní znalostí češtiny a ve čtvrtek to je bez znalostí. A plus teda vlastně ještě jedna věc mi napadla, že je důležitý zmínit, že ta klinická sbírka je čistě prostě z příspěvků jednotlivců a ty peníze nám vždycky po nějakém čase dojdou. Jestli bych prosím na tom Facebooku, já vám ukážu jenom ten transfer, můžete ho hledat a oceníme třeba i to, kdybyste měli někdo možnost udělat nějakou finanční sbírku někde prostředí, kde se pohybujete, této informace. A nebo udělat benefiční koncert, cokoliv, že to vlastně ty peníze tam tady. Tak to hrozně oceníme, protože vlastně už se tam protočilo peněz, ale třeba tenhle týden fakt nás tak to bylo už třeba 30-40 lidí, kteří tam chtějí jet a to, že jim dáme ty peníze na tu cestu je pro ně prostě důležité, že to jsou často studenti nebo tak. Takže když budete mít možnost nějak se na tom podívat, to bude super. Já bych tam ještě ráda podpořila vaše s poznámkou, že skutečně z ty finanční sbírky, kterou pořádá klinika, se tak nějak jako různě financuje a celuje strašná spousta aktivit. Není to jenom benzín pro dobrovolníky nebo pro lidi, kteří odváží dary do ciziny, ale třeba taky vlastně využíváme to jako takový jako rezervní fond, jako míru hlaváku ve chvíli, když potřebujeme nutně pořídit jízdenku a Červený kříž nám s námi vlastně proplácí zpětně, takže jako potřebujeme ty peníze rozhodně také do zálohy a pro další jako případné potřeby. Takže určitě těch účelů, které podpoříte tím, že třeba uspořádáte nějakou další sbírku nebo něco klinice přispějete, tak je strašně moc a bude to určitě strašně dobrý. Někdo by si chtěl něco zeptat? Já bych se možná zeptala ještě, že vlastně všechny organizace, kteří dneska mluvili, tak mluvili hlavně o té jako faktické pomoci a kontaktu s lidmi. Ale vlastně mám pocit, že by jedním z našich cílů je i tam náprava nebo nějaký řešení nějakého klientu ve společnosti. Vlastně, že tak jako ozvětu nějakého něco dostávat prostě různé názory a určitě prostě určitě společnosti, ale
jak to tam vlastně spolu souvisí a jestli vlastně i vy něco takového děláte, jestli jako vydáváte oficiální prohlášení, ale jestli se snažíte prostě chodit někam něco dělat, jestli psát články, pořádat nějaké konference, jakože jak to vlastně dá pánové vypokojit. Já jsem Marie Hřmanová a já dělám koordinátorku jednotlivých těch iniciativ a teď mám na starosti právě komunikaci s veřejností a nějakou kampaň, kterou to dělám vlastně pod hlavičkou nadace Open Society Fund, která nás to dělá, takže pokud je tady někdo, slyšíte mě? No, pokud je tady někdo, kdo by se chtěl zapojit právě do nějaké práce s veřejností, tak ať se mi klidně ozve. Já nevím, jestli tady potom mám napsat svůj e-mail, ale prostě jmenuji se Marie Hřmanová a ten e-mail je marie.hermanová@osfl.cz. V tuhle chvíli se děje to, že teda dáváme dohromady nějaké jako podklady, fakta, data, shromažďujeme nejvíc informací, chystáme nějakou kampaň a ve spolupráci třeba právě taky se studentama se snažíme organizovat různé besedy, přednášky, výstavy a takovéhle věci. Takže pokud tohle je to, čím byste se chtěli zapojit, a pokud jste třeba odborníci na nějakou z těch oblastí, která se toho týká, tak se můžete ozvat mě a já vás můžu napojit zase na ty lidi, kteří vás použijou v nějaké dobré věci. Tak jenom odpověď na vaši otázku, určitě se to děje a snažíme se to nějak jako koordinovat a jsme vlastně všechny tady ty iniciativy tak nějak jako v kontaktu a snažíme se to dát dohromady, není to úplně jednoduché. Já jsem to tam už jenom praktická, s tím zavináčem bylo co? OSF jako Open Society Fund, takže OSF. Rozhledně mi dává nezmysl, ale se pak dá to plánu, když se na to Možná k tomu ještě doplňá, že existuje takovýhle leták, dělali si vlastní názor, který dělali aktivisti z Brna, vlastně taková skupina cizinců, kteří v Čechách žijou a je tam 9 mýtů o migraci, které jsou vyvrácený na základě dat od UNHCR. Těch letáků jako mytištěných máme víc k dispozici, kdybyste si je chtěli vzít a někde je šířit, tak budeme rádi, jinak máme taky elektronickou formu, kdybyste měli možnost to vytisknout. To je myslím dobrý. Já si myslím jenom k tomu, že už ta vlna, která teď proběhla hodně ze zdola, hodně ovlivnila to veřejné umění a i ten mediální diskurs nějaký, že když to srovnám třeba s obdobím před dvěma měsícema, kdy to slovo více bylo vždycky jenom jako v souvislosti s nějakou panikou, co se bude dít tady s náma, jako s našimi hodnotami, že teď se to jako hodně proměnilo. Takže vlastně i tou praktickou činností vlastně ovlivňujeme ten veřejný diskurs. My se skutečně třeba i v rámci těch konkrétních aktivit, nebo jmenovitě třeba my na Hlavaku hodně snažíme vlastně naše zkušenosti předávat i dál, předávat i do toho veřejného prostoru, aby se vědělo o příbězích těch lidí, které potkáváme, aby se vědělo o tom, že se s nimi tady setkáváme a aby se vědělo o těchto aktivitách a vlastně rozhodně jako jsme rádi i za to, že jsme takhle propojeni s ostatními kolegy, kteří něco dělají, protože uvědomujeme si, že je ta praktická pomoc ve chvíli, když někdo potřebuje koupit jízdenku na vlak, tak samozřejmě je to super věc, ale nestačí to pro nějakou vlastně veřejného mínění a budeme určitě rádi, jak v tomhle textu i za nějaké rozvíjení spolupráce a pokud budete chtít třeba vy nějak jako informovat jako o těch aktivitách, které se tady konají pro čtvrtlíky a jakýkoliv dál, tak to bude také samozřejmě super. Napadá si nikoho něco? Nikoliv, tak já bych vám moc chtěla poděkovat, že jste přišli, vám také poděkovat, že jste tady mluvili a doufám a věřím, že tady není poslední čas, kdy se spolu vidíme a snad to všechno k něčemu bude. Určitě to něčemu bude. Tak vám moc děkuju a